Zdraví vás tady Peťa Páj. U dalšího skvělého a geniálního videa pod minulý video z princezny Elzy jste mi psali, že je to masterpiece. Tak jsem si řekl, že uděláme další verzi, ale tentokrát to uděláme z My Little Pony a všichni moji brony viewers, lidi, co mají rádi poníky, anebo mají rádi, jak já nemám rád poníky, tak mi dejte like na tohle video. 3000 lajků, jakože na škr, jakože na hned. Jsem na naší oblíbený stránce girlgames.com. To se někomu hrozně smál, jsem řekl kum, jako cum, jako stříkat, a píšeme si sem My Little Pony. 133 her. My Little Pony Movie, My Little Pony, My Little Doctor Game. Jdem na to. Jdem si zahrát na doktora u poníku a zase reklama. Nech vám nejebe, já už vím, jak se cítíte, když sledujete moje videa. 30 sekund. Ach jo. War Thunder, nenávidím War Thunder. Vyčilujte si spocený cecky, jo? Tak jak to máte rádi, a jdem si hrát na pony doktora. Tady je play, už jsem čekal, co se bude dít. Pohodová písnička do pozadí, jasně. Pony Doctor Game. Hele, jak je roztomilej ten poník. Nepleskli byste ho hned čurákem po hlavě? Já jo. Napište mi do komentu. Drž hubu, nebudeš zpívat. Jo, poník spadl. Chudák poník. Jo, a teďkon tě mám z prdele vytáhat třísky. Hele, tohle si užiju. Šups. Hej, já prostě tyhle hry absolutně nechápu. Co je? Já chápu, že jsou to hry pro děti, jo. Ale... co mám dělat? Jo, na každou bouličku. Tady máš bouličku. Jo, já to musím zaklikat, jasně. Kokot, klikáme shakes and fidget do piče. Jo, to musím, to stačí takhle přejíždět přes to. Hej, jak moc jako inappropriate tady masturbovat prdel poníkovi. Spokojený poník. Teď. Všechny škrábance ti musím takhle zatřít, jasně. Rypáček, no jo. Hej, to nefunguje? Seká se mi to? Seká se mi hra s poníkama? Seká se mi hra s poníkama? To jenom dosvědčuje, jak napíču mi počítače. Pomažu poníkovi prdelku. Kde jsou náplasti? Jasně. Zalepíme nos, zalepíme kozičky, nožičky a i prdelku poníkovi zalepíme, no jo. Teď musíme zkontrolovat, jestli nemá... Tady jsou kosti v po... tady je zlomená kost. A už jsme... Takhle se léčí do piče zlomeniny, prostě na to najed... Hele, máš zlomenou nohu? Nezoufej. Vezmu lupu, kliknu a tvoje noha je jako nová. Bombička. Hele, zavážeš kopítka? Efekty? Jak v mých videích, že... A zavážeme druhý kopítko, jasně. Co je? Teď čekáme, jestli neumře do rána, jo? Já jsem čekal, abych mu mohl sundat z bebí. Co to dělám se svým životem? Jdem dál, co tam bude dál? Pony Doctor Game. Bombička, já jsem úplně zničený těma hrama. Další poník, teď ho musím umejt. Na bydlinku jem ťupr. To mi připomíná tu hru na Nintendo DS, taková ta výklopná sračka, kde jste mohli ty pejsky mít, to mě mega bavilo. Na tom jsem si nahrál her hodin, ty když jsem byl malej. No midlinkujem, ještě ocásek, no jo, ocásek, na ten bych zapomněl, hlavičku. Kopítka? Ne? Co chceš na medle, ty děvko? Hlavně, že se usmívá takhle debilně, že? Líbí se ti to, viď, když tě takhle rabuju? Obličej? Ne, do očí? Nebylo to do očí? Žádnej bejros? Hele, cinkne na tebe vatr? Jak na Waterfála, jak Denisa TV Luboš na Čivavu. Já musím rabovat přes poníka, OK. Hele, na ty efekty. Nic, rozpoukaná prdel. Zase nějaká reklama, nechte toho. To je hrozný, mě se sekají prostě i flashové hry. Prosím, jakákoliv firma, co prodáváte počítače, pošlete mi komp. Tady se nemusím trápit, tady s tou mrtkou starou. Kolik tomu počítač je? 6 let asi. 6 let stejný počítač a furt drží, jo? Furt rozjede skoro všechno. Třeba GTAčko novým herním kanálem a bombička. No a hele, nějaký mrdací kormidlo jí dáme, jo? Budeš mít tohle? A vocas ti dáme... takovejhle? No jasně, něco... Já jsem možná moc zvrácený, jo, ale prostě já vidím tenhle obleček a představím si to laciný porno, kde tam takovýhle mejtce prostě do prdele šoupne ptáka.
nepředstavujte si, nehledejte si to, ale je to fakt, je, možná je to jenom mnou, že jsem fakt zničený tím svým životem a tím, co dělám, ale prostě mi to tak přijde. A něco na čepec. Mašličku? Ne, mašlička je probuzný, kytičku? Ne. No, čepice, co ti nosím koukat do ksichtu. Hotovo. Jsi šťastný poník. Zachránil jsem tě, umyl jsem tě, sice by mě za to zavřeli, jo, kdybych tě takhle hladil po prdeli, ale to je jedno. A jsi zdravý poník. Super, jdem na další hru. Jestli jde vypnout hudba, nebo mi z toho mrdne. Nedá. Dobře. Musíš osprchovat poňáka. Jo, musíš takhle ze strany na stranu, tady vám to ukazuju, tady, jak to máte dělat. Musí takhle přes poníka jezdit, zádeček umejt, jasně. Jdeme dál. Jo, šamponek, ne, to je barva na vlasy. Pojď. Teď tě vykartáčujem. No, mydlinky všude pro poníčka, no jo. Kde ještě nejseš namydlenej, ty kokote? Teda, pardon, to není family friendly. I love money too much. No, už budeš namydlenej, dobrý. Znova jdeme spršit poníka. To je takový monotónní, prostě už chápu, proč je pro děti, že furt děláš to samý jak kokot. Next. Teď tě budem osušovat, jo? Tak to je asi nejjednodušší hra, jakou jsem kdy hrál. To by zvládl i Datel s Matějem si zahrát tohlensto. Ale ne, Matěj je dobrý. Matěj je fajn týpek. Matěj mi prdel. No, vyfoukám ti tu tvoji... Ježiš, no jo, takhle se ti to líbí, veď. No jo, kdo je tvůj tatínek? Kdo je tvůj tatínek? Vlasy teďkon, jasně. Miluju to. Tak. Next. Jo, a teď tě musím učesat, abys byl krásný poník. Někdo mě schání, prosím, ať mě někdo chce zabít. Tak ne, nechce mě nikdo zabít. Fotka mi přišla nějaká. No pojď. No, učesanej. A teď ho jdeme vyzdobit, toho poníka. Jdeme vyzdobit poníka, chápu. Mám pičo, to není beruška, jsem měl otevřený okno. A tady mám ten softbox, tak mi se nalítaly mrtky. Tak pojďte. Hele, vlasy. Ty můžu jenom barvu, jo. Dáme tě fialově, jsi klasická basic bitch, ať prostě v techtle mechtle o tebe mají zájem. Fialovej ocas, jasně. Budeš. Lidi mají rádi exotický typy, takže budeš napůl mrtvej fialový poník. A očka ti dáme... Černý, takový došediva. Kucí, líbila by se vám takováhle holka? Představte si místo jeho obličeje třeba, já nevím, Týnu Střešničkovou, s takovýmhle vohonem, řasama z norka, umělejma ceckama. Hele, kérky, jo, no tak pozor. Kde jsou růžičky? Každá pořádná basic bitch musí mít na prdeli skurvený růže. Pošlem ti tam tohle. A křídla? A nebo na... Ne, budeš mít křídla, holka. Můžu to uložit dokonce. Pokud jste fakt spokojený se svým výtvorem, tak si ho můžete uložit. Ach jo. Hele, tohle jsme dohráli. A já si tady jdu pustit, jedu na koni. Znáte tuhle písničku? Jedu na koni, Maria. To je jeden song s koněm a pak znám ještě jeden. My horse is amazing, giving a lick. Easy. Neznám slova. Miluju koně. Jak jsem říkal v nějakém z předešlých videí, tak já se koní bojím a tohle hra, co jsme tady, tohle mrtka, co jsme spolu teďkon hráli, je to, co se ke koni asi přiblížím nejvíc. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte mu tučnej, macatej, like, jo, pokud chcete další takovýhle sranda hry, kde se jenom naseru, protože mě to absolutně nebaví ty hry, můžete koukat na můj znechucený a znuděný výraz, jo, na můj znechucený a znuděný výraz v mém oku, jo, v mém oku, dejte like. Prosím. Tady dole, herní kanál, herní video, minulý video, na to se koukněte speciálně, na minulý video, ok? Ať má hodně views. Mějte se krásně a...
Peace s váma lidi. Brofist.